Já jsem gynekoložka. Jmenuji se Elizabeta Dvouhrbá. Tak dívky, milé dívky, jestli se vám mění tělo uvnitř, to znamená, že se vám může měnit pochva neboli vagína, se zvětšuje a dorůstá až do 10 až 12 cm. Panenská blána neboli hymen, která bývala pevně napnutou membránou, se nyní pod vlivem ženských pohlavních hormonů stává úplně měkkým a pružným kožním záhybem s otvorem. Volně obklopuje poševní neboli vaginální vchod. Tady, vidíte? Ano, tak, dobré, tak jsme se podívali. Takže děloha se také zvětšila a nyní má tvar a velikost jako malá obrácená hruška. Každý měsíc dozrává vajíčko v jednom ze 2 vaječníků. Někdy dozraje vajíčko v levém a někdy v pravém vaječníku. Vajíčko putuje z vaječníku do vejcovodu, který je přičleněný k danému vaječníku a dále do dělohy. Tento proces se opakuje každý měsíc. Tak, to bylo o vagíně, pochvě a tak dále. To mě těšilo velmi, naslánou.